naštěstí. Na váš názor, protože já vím, že v jižních Čechách většinou naštěstí, zaplať pán Bůh, vítězí strana ODS. Proč si myslíte, že tomu tak je? Tak, proč si myslím, že tomu tak je? Mám proto dvojí vysvětlení. První vysvětlení, já jsem povolán vzděláním ekonom, takže pracuji s čísly a dobře vím, že v jižních Čechách vždycky bývala a i nadále je nejvyšší míra úspor. To znamená, lidi zde nejvíc spoří. Nespotřebovávají veškeré své výdělky. To znamená, že my Jihočeši dobře víme, že nejenom, že nemůžeme utratit více, než si vyděláme, ale my dobře víme, že musíme si šetřit i na doby horší. To znamená, že v dobách, kdy se nám poměrně daří nebo relativně daří, nebo daří jakž tak, jak se říká, tak přesto neutrácíme všechny své peníze a spoříme si na ty doby horší, anebo na to, abychom mohli ten přebytek toho, co jsme uspořili a nahospodařili, abychom mohli předat svým dětem. To znamená, abychom pokud možno svým dětem předávali naše úspory a nikoliv proto, abychom jim posílali dluhy. A přesně tohleto je filozofie ODSky. Druhý, proč si to tak vysvětluji, je to, že moje povolání daňového poradce mě nutí jezdit de facto po celé republice na finanční úřady. A já dobře vím, že tak pěkně upravené nejenom města, ale i vesnice, rodinné domy, ulice, veřejné prostranství, zahrádky, chaty, jako v jižních Čechách nikdy jinde v republice nenajdete. Takže já tvrdím, že my Jihočeši jsme pracovití, že moc dobře víme, že pečený holuby do pusy nelítají a že bez práce nejsou koláče a nepodléháme slibům a víme moc dobře, že se spoléhat musíme pouze sami na sebe, že když chceme najít někoho, na koho se máme spolehnout a nějakého svého nejlepšího přítele, tak je vždycky nejlepší po ránu se podívat do zrcadla, protože tam toho člověka spolehlivě najdeme. To znamená, že my jsme lidi, kteří prostě spolehají na svoji práci, na svůj na své nasazení, na své úsilí a na nikoho jiného a nepodléháme slibům. Takže to je moje druhé vysvětlení, proč se na jihu Čech ODS daří. A já doufám, že tomu bude tak i nadále a že si to budeme moci společně říct toho 29., když už budou spočítány všechny volební lístky a doufám, že to dopadne jak jinak než modře. No, ale pojďme dál. Já bych se vás zeptala z vaší zkušenosti, protože vy opravdu jste Jihočech, dokonce jste byl dlouhou dobu starostou obce Katovice, takže vy z vlastní zkušenosti jste i zažil ten povodňový stav, tu hroznou dobu, kdy jste musel, co by starosta, řešit ty následky povodní a vůbec i to, co všechno povodně přinesly občanům. Takže jak jste to řešil a jak se na to díváte, jak by to mělo být teď a řekněte nám něco z vlastní zkušenosti. Já se na ten rok 2000 moc dobře vzpomínám, já jsem v té době byl na severní Moravě, shodou okolností dneska na severní Moravě, zrovna v té oblasti, kde mají nejvyšší problémy, tak tehdy to začínalo u nás v Čechách, na té severní Moravě, tam to dorazilo až potom. Tak jsem tam byl v sobotu, kdy se tam byla nějaká ve vesnice Metalovice nějaká vesnická slavnost, byla poměrně náročná, já jsem byl 10 hodin ráno probuzen nepříjemným telefonem, že se mám okamžitě vrátit do Katovic, pokud možno co nejdříve, protože se nám začíná zvedat hladina nejenom řeky, ale i obou potoků, kteří do Katovic plujou, takže jsem jel přes celou republiku, nebylo to jednoduché, protože u Tábora jsme měli problém, abychom se vůbec dostali, už tam začínaly být zaplavené silnice. Naštěstí, já mám to štěstí, že náš barák rodiny je na vrchu, tam kdyby byla povodeň, tak už je konec světa, takže já jsem nemusel mít starost o své blízké, o svoji rodinu, ale mohl jsem se plně věnovat občanům a záchraně jejich životů, zdraví a majetku. A moc dobře vím, co lidi potřebují. Lidi potřebují okamžité řešení, žádný keci, žádný sliby, prostě přijít, dostavit se a začít pracovat bez řečí a okamžitě a hned. To je to, co lidi v těch zaplavených prostorách nebo v těch zaplavených lokalitách, územích potřebují. A přesně to samé v tomhletom duchu nabízí ODSka našim voličům naší zemi. Dejte nám důvěru a my po volbách okamžitě bez jakýchkoliv řečí začneme pracovat. To je jediný slib, který od nás uslyšíte. Žádné jiné sliby v předvolební kampani vám dávat nebudeme vám slibovat žádné důchody, žádné zvýšení sociálních dávek, odchod do důchodu v 45 letech, ani že vám oživíme Elvise Presleyho. Žádné takové sliby od nás neuslyšíte. Jeden jediný slib, který padne, je ten: dejte nám důvěru a my po volbách okamžitě a hned začneme pracovat na tom, aby se naše země měla lépe.
Já myslím, že k tomu není co dodat. Dámy a pánové, právě jste slyšeli rozhodná slova od kandidáta s číslem 6, kterým je pan inženýr Tomáš Hajdušek. I on vám samozřejmě zůstává nadále ve stánkách řešení k dispozici pro osobní setkání s ním. Takže pokud máte jakékoliv dotazy, přijďte, zeptejte se, nebojte se, jsme kontaktní kampaň. A pane Hajdušku, vám moc krát děkuji. Já vám taky děkuji, Danielo.